Celkově se mi filmové zpracování většinou líbí a chápu, že není možné, aby vyobrazovalo vše dopodrobna jako psaný originál. Ale některé momenty se podle mě od originálu odchýlily natolik, že budou zařazeny do tohoto dílu magické sedmičky. Dnešní video totiž zobrazuje 7 momentů, které byly podle mého názoru zpracovány nejhůře v porovnání s knižní verzí. A to až tak, že ovlivnili chápání příběhu pro diváky, co knihu nečetli, případně je ochudili o výraznou část příběhu a dobře promyšlené souvislosti. A nebo je prostě připravili o velkolepé scény, které mě osobně ve filmu chybí. Jsem realista a vím, že spousta z vás se mnou asi nebude souhlasit, proto budu rád, pokud do komentáře napíšete, proč se vám tento moment například ve filmu líbil, nebo který jiný moment vy byste označili za nejméně povedený. Ještě by bylo asi dobré říct, že jsem nevybíral pouze jednotlivé scény, ale třeba celkovou sumarizaci nějakých věcí, které ve filmu chyběly, nebo prostě nějakou delší pasáž ve filmu, která se mi prostě nelíbila. Pojďme na to. Absence protivy. Možná se to zdá jako malichernost, nicméně tohle strašidlo se objevilo v každém ze 7 dílů Harryho Pottera. To nemůže říct úplně každá postava. A proč čtenáře je tak poměrně ikonickou postavou tohoto příběhu? Zdá se, že protiva není pro příběh nějak důležitý. Je však velmi zajímavou postavou, jelikož neuvažuje jako ostatní obyvatele hradu a kouzelnického světa. Nezáleží mu na tom, kdo je zrovna u moci, jak se daří ve Fumfrpálu, kdo je ministrem kouzel, nebo kolik momentálně stojí máslový ležák. Pro něj je důležité se bavit a k tomu využívá svůj poměrně zvrácený humor, při kterém rád nechává studentům padat věci na hlavu, ničí některé objekty v Bradavickém hradu a především dráždí Arguse Filche. Protiva si zřejmě svou roli nejvíce užíval v období, když kole velela Dolores Umbridgeová, jelikož tehdy prostě panovala všeobecná anarchie. Z tohoto období navíc pochází jediná vzpomínka na to, kdy Protiva uposlechl nějaký požadavek studentů. Když školu opouštili Fred a George, řekli mu, ať Umbridgeové dá co proto. A vzhledem k tomu, že přitvrdil a pokusil se schodit dokonce i jeden z lustrů, což mu mimochodem schválila Minerva McGonagallová a dokonce mu poradila, na kterou stranu má ten lustr odšroubovat, tak je zřejmé, že od Freda a George si tuhle radu vzal k srdci. Mistrovství světa ve Fumfrpálu. Celkově se nám tohoto sportu ve filmových pokračování dostává méně než v knihách, například ve Fénixově řádu úplně chybí, a přitom se Ron právě v tomto díle stane chytačem, nikoliv až v 6. díle. Harry dostane zákaz hraní Fumfrpálu, stejně jako bratři Fred a George, což byla vlastně jediná věc, která je ten rok v Bradavicích ještě držela. Největší rána vůči tomuto sportu je ale rozhodně vynechání celého finálového zápasu mistrovství světa, na který já jsem se osobně po přečtení knihy ve filmovém zpracování nesmírně těšil. Netvrdím, že by měla scéna mít hodinu, ale to, že nám nabídla pouze přílet jednotlivých týmů a nic víc, je opravdu škoda. Vzpomínky na Toma Riddla. Pro poražení Lorda Voldemorta nestačilo naučit se jen různá kouzla. Důležité bylo, aby Harry prostudoval Tomovu minulost. A právě to bylo na 6. díle to nejzajímavější a táhlo vás to ke čtení. Díky vzpomínkám v křišťálových lahvičkách a myslánce v ředitelově pracovně si přečteme o Voldemortově matce a její rodině, stejně jako o jeho otci, odhalíme původ některých vitálů, které ukradl svému strýci a paní Hepzibě Smithové, a ve filmu dostane se nám pouze Brumbálova prvního setkání s Tomem v Siročinci a na rozhovor Toma Riddla s Horáciem Křiklanem o vitálech. A to je opravdu málo. Nejhorší na tom je, že potom i ve filmovém zpracování vás spousta těchto informací chybí a některé souvislosti jsou proto nejasné, působí zvláštně a nebo jsou prostě svým způsobem nepochopitelné. Kreaturův příběh. Celkově je filmový děj ochuzen o spoustu činů a děje točících se okolo domácích skřítků. To, že žaberník dostane Harry od Dobbyho, že právě on řekne Harrymu o komnatě nejvyšší potřeby, to jsou jen v uvozovkách drobnosti a celkem chápu, proč byly ve filmu interpretovány jinak. Příběh, který se v 7. díle Harry a jeho přátelé dozví od kreatury, je ale z filmu v podstatě odstraněn a to je obrovská škoda. Při pátrání po medailonku Salazara z Miozela se hlavní trojice ukrývá v domě číslo 12 na Grimoldově náměstí. Právě tam odhalí, že falešný medailonek do jeskyně umístil bratr Siriuse, Regulus Arcturus Black, R.A.B. A kreatura o tom celou dobu věděl a medailonek opatroval jako jedinou památku na svého pána, teda dokud ho neukradl Mundungus Fletcher. Později Harry mu prozradí, že Regulus byl požádán Lordem Voldemortem, aby mu půjčil svého skřítka. Regulus tak učinil, nařídil kreaturovi, aby pána zla ve všem poslechl a pak se vrátil domů. Pán zla ale potřeboval jen oběť, aby si ověřil, že ji neživí z ostrůvků prostřed jezera po vypití lektvaru stáhnou do jezera. To se sice stalo, ale jelikož měl skřítek vysloveně přikázáno vrátit se domů, jeho magická moc, která ho poutala k pánovi, ho dostala z jeskyně, ze které by se žádný kouzelník přemístit nemohl. Právě tenhle moment je jedním z projevů pošetilosti pána zla, kterého ani nenapadlo, že by podle něj podřadný tvor dokázal uniknout z jeho pasti a prozradit cokoliv o Vitálu.
Později se Regulus kreaturu do jeskyně vrátil, aby medailonek získal. Nařídil kreaturovi, aby ho zničil, sám lektvar vypil a zemřel ve vodě s neživými. Zlomení mezové hůlky. Hůlka, kterou podle příběhu tří bratří stvořila sama smrt. Ta hůlka, která staletí putovala od jednoho majitele ke druhému. Ta hůlka, kterou Harry na konci 7. dílu zlomí a zahodí, ovšem jen ve filmové verzi. Nejmocnější hůlka světa totiž původně neskončila někde pod viaduktem na dva kusy, ale byla Harrym vrácena do Brumbálova hrobu, jednak jako uctění jeho památky, ale i z druhého podstatného důvodu. Pokud Harry zemře přirozenou smrtí nebo neprohraje s nikým v souboji, její moc bude zlomena, protože její poslední majitel by nebyl poražen a navíc ji jako jediný v historii znesobecky odevzdal někomu jinému, byť už mrtvému, a dobrovolně se tak vzdal její moci. Červíčkova smrt. Červíček hýbal příběhem Harryho Pottera velmi výrazně. Byl strážcem tajemství Harryho rodičů a zradil je. Dostal Siriuse do Azkabanu svým chytrým a rychlým proměním v krysu a dopomohl návratu Lorda Voldemorta k moci. Přesto nebyl Červíček klasickým smrtijedem, toužícím ponad vládě jeho pána nad ostatními. Vrátil se k němu jen proto, že ho dohnali činy v jeho minulosti a byla to jediná šance. Dá se říct, že šanci mu dal Harry. Zabránil Lupinovi a Siriusovi, aby ho zabili v chroptící chýši. Sám toho pak litoval, ale Brumbál myslel, že vděk člověka, který je na straně nepřítele, se mu jednou vrátí. A nemýlil se. Jak určitě víte ze 4. dílu, Červíček obětoval svou ruku, aby pán zla získal opět své tělo. Za svůj čin dostal ruku novou, kouzelnou, třpitivou, kterou mu vyčaroval pán zla. A právě ta ruka ho stála život. Ve filmovém zpracování Červíček pouze zasažen do hlavy, spadne na podlahu sklepa Malfoyova sídla a děj běží dál. V knize ale dojde k zápasu, kdy má Červíček Harryho v hrsti. Ten mu v zoufalství připomene, že mu dluží život stejně jako on zachránil jeho. Červíček povolí a za ten čin ho jeho vlastní kouzelná ruka uškrtí. Voldemortova smrt. Je celkem smutné, že takhle důležitý moment v příběhu filmaři pojali úplně jinak, než vyobrazoval originální děj. V závěru snímku Harry Potter a relikvie smrti část 2 se spolu konečně znova utká Harry s Lordem Voldemortem. Díky tomu, že Harry je pravým pánem bezové hůlky, souboj vyhraje a pán zla umírá. Ovšem ne jako ostatní zabití kletbou Avada Kedavra, on se rozpadne na popel, jako by byl nadpřirozená bytost, jako by nebyl člověk. A takhle to přesně být nemělo. Cílem Lorda Voldemorta bylo vždy dosáhnutí výjimečnosti, být nesmrtelný, něco víc než obyčejný člověk. Právě proto v originále jeho tělo spadne na zem jako každé jiné. Všechny hrůzy, co spáchal, lidi, které zabil a černou magii, co používal, nic z toho nezměnilo, že byl jenom člověk a jakmile jeho tělo opustila duše a život, zůstalo bezvládně ležet ve velké síni Bradavického hradu. A ano, ten souboj se v originále neodehrál na nádvoří, ale ve velké síni. Tohle byl můj výběr momentů, které se filmovým scénáristům podle mě nepodařilo zrealizovat příliš dobře. Pokud máte jiný názor, podělte se o něj v komentářích. Taky určitě dejte vědět, která situace z knihy chyběla ve filmu vám. Na závěr videa bych vás chtěl opět požádat, abyste se podívali do popisku videa, kde najdete Instagram Cage Dragon, na kterém mám v plánu vydávat různé fakty ze světa Harryho Pottera a časem i dalšího fantasy, teda až si znova přečtu všechny díly Pána prstenů a Silmarion, protože chci mít trošku přehled, než o tom začne dělat videa. Na závěr videa bych tady chtěl říct ještě dvě věci, protože jedna z nich je taková pro mě celkem příjemná a důležitá a druhá je věc, na kterou se mě strašně často ptáte a dám vám proto na ní odpověď. Psal jsem to sice i na komunitní stránku, nicméně si myslím, že bude lepší, když to tady řeknu, a to konkrétně to, že spousta z vás se mě ptá, kdy konečně vyjde další díl Let's Play na Harryho Pottera. Bohužel se mi stalo to, že nějakým způsobem se mi poškodil save point, takže buď ho budu muset nějakým způsobem opravit, což nevím, jestli se mi podaří, domluvil jsem se s kamarádem, aby se mi na to v sobotu zkusil podívat, a nebo budu muset tu hru dohrávat znova, což je věc, která sice nezabere tolik času, ale upřímně se mi ta hra nechce znova procházet, protože se mi popravdě hrál skoro celou ještě předtím, než se mi začal znovu nahrávat, a třetí gameplay toho samého upřímně nechce se mi tomu věnovat ty 3-4 hodinky, což samozřejmě časem udělám, ale právě proto zatím ty videa nevycházejí, proto to trvá tu delší dobu, ale myslím si, že v příštím týdnu už dokončíme první díl. Druhá věc je, že se blížíme velmi rychle k 10 000 odběratelů a pokud byste měli nějaký návrh na speciál, tak byste ho mohli napsat do komentáře. Mně napadlo, že by to mohl být jenom obyčejný ask, protože ty třeba na svém hlavním kanále sice dělám běžně, ale tady jsem nic takového nedělal, na zprávy odpovídám pouze přímo některým lidem, co napíší komentář, takže by to možná nemusel být špatný nápad. A
když tak bych hodil nějaký příspěvek na komunitní stránku, kde byste se mohli ptát. Ale pokud samozřejmě máte nějaký návrh, tak budu rád, pokud ho napíšete do komentáře. Teď už tohle video nebudu protahovat, nevím, jak dlouhé bude, protože přece jenom tady ten text, který vidím, co jsem si napsal k tomuhle videu, tak má přes 2 A4 a nechci vás tady zbytečně zdržovat, určitě máte i svůj vlastní život, kromě fantasy. Takže já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího dílu, buď magické sedmičky, a nebo třeba Potrovy hodinky.